Pan Odvárka je tady? Je, tak dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, tím je paní Zuzana Kronerová. Pani Zuzana Kronerová, kdyby náhodou někdo nevěděl, neumím si to představit, je slovensko-česká nebo československá herečka. Myslím, že teď jste možná trošku víc československá. Je to vyrovnané. Jo? Je to vyrovnané, najmä co se divadla týká. Vo filme je to trošku zviac na tu českou stranu, ale už dobiehajú Slováci, lebo už som mala to šťastie, že som nakrútila aj slovensko-český film, tá väčšinovo slovenský s Martinom Šulíkom. No, ale teďko, my tady máme z toho fotku, teď jste měla nedávno premiéru Smrt obchodního cestujícího, že jo? Ano. S panem Donutilem, tady z toho máme fotku. To pro je moc dobrý představení, pro je to výborný. Ďakujem pekne. No? Príďte. Na co myslíte vy? Líbí se vám to? Mně se to páčí. Ta spolupráca má strašně bavila, protože ta hra je geniálna. Ano. Ta je neuvěřitelná. Tady máme další fotku. Ano. Ale víte, co mě trošku fascinuje? To, co všechno zvládnete, protože pojďme si to projít, jo? Vy si to budete pamatovat. Bilancia. Ne, teďko, co teď ne? Bilancia, nemůže to, že nám večer nestačí. Já myslel jsem teď aktivně, tak na Slovensku. Myslíte divadlo? No, na Slovensku. Divadlo Astorka, Lásky jedné plavovlásky. Divadlo Gunagu, Herečky, Horuce leto 68, Shirley Valentine na Slovensku. Divadlo v Podpalubí. To sú divadla slovenské. Áno. A teď půjdeme. Ideme do Čiech. Do Čech. Nedávno sme zdernierovali, to ma strašne bavilo, bohužel už to nehráme, vo Vile Štvanice, divadlo Letí, to bola krásna hra Čaj a apokalypsa. Anglická, tam som bola s úžasnými kolegyňami, Eva Holubová, Eva Salcmanová, Zoja Obramová a ja. No ale to už nehráme. Poďme teraz. Manželství v kostce. To hrám dokonca v dvoch jazykoch. Na Slovensku po slovensky a v Čechách po česky. Ve studiu 2, ale tam sa stala taká vec, neviem, či to mám prezrádzať, ale prečo nie, že pýtala som sa autora Lubaša Baláka a režiséra v jednej osobe, že ako to tam mám hrať v tej Prahe. No, lebo v Brne som to hrala po česky a on hovorí, no tak samozrejme po česky nie je dôvod, aby si to hrala po slovensky. A tak som to hrala po česky a cítila som v tom publiku trošku taký smútok, také sklamanie. No, tak som aj ja bola smutná a vymyslela som takúto vec. Ako bolo v 60. rokoch, vymyslel Miroslav Horníček kinoautomat, že hlasovali diváci, že či to je ten film má skončiť tak alebo ináč. Tak, ano. Tak ja som povedala, milí diváci, dávam hlasovať, lebo toto predstavenie je dvojazyčné. Chcete, aby som hrala, kto chce, aby som hrala po česky, zdvihnite ruky. Hádajte, koľko rúk sa zdvihlo v Studiu 2. 3. Takže som to potom hrala. A nebol tam nejaký slovenský zájezd? Ja myslím, že tam boli v Prahe žijúci Slováci. No ne, počkejte, ale vy ste sa zeptala. Jestli máte hrát no a ještě česky. Ano, ještě jsem nedokončila tu, no. Teda čo to všetko... Přineslo? No, nie, že čo všetko hrám. No takhle, hrám. Co hrajete, tak dobře. Potom je vo Vršovickom divadle Mana, Prídite, krásna tragikomédia, volá sa Gene Game, krásna, s výborným Dušanom Sitkom. No a posledný kus, krásny kus je Arthur Miller, Smrť obchodného cestujícího. No to a je teďko, no všetko, no, tak ještě by nebylo, ale... Stačí. No ne, ale k tomu se musí přičíst ještě to cestování, že? Ano. Což je zátěž ohromná. Ano, dnes jsem si dobře pospala vo vlaku. No. Výborně, skvěle. No ne, to ještě, že jsou... Chtěla jsem si dát dvě kávy, aby jsem vám vůbec věděla odpovědět na vaše otázky. No ale ještě, že jsou ty vlaky. Ještě, že jsou ty vlaky, ano. Protože... Lebo D1, nechcem ho hovárať, ale...
To se nějako nedarí, nedarí se to. Nedarí? Nedarí. A druhá věc je, že v tom autě je to taky hrozný. Ano, ano, já jsem za celé roky šoférovala sama, ale to nebyly ty zúženia ještě vtedy, ale... No, nechajme no dobře, to, ale nechajme to. No ale to obdivuju, protože to je ohromný energie, která je potřeba ještě navíc kvůli tomu cestovat. Ano, já se těž obdivujem a nevím, či to nie je trůfale už v mojom věku. No ne, tak ale ono, kdyby se vám to zdálo už moc, tak člověk rád povolí, já myslím, samozřejmě, že vás to baví. Samozřejmě. Že jo, že... Ano, ano. Člověk albo to dělá... by mi to mohl někdo zakázat například. Nebo by vám taky to by mohl bylo někdo dobré, zakázat. Že by som, já nebyla na vině, ale že by mi to někdo zakázal. Zakázal. No a ty filmy tak ty byly, no, nebo já aspoň samozřejmě nemám takový přehled asi o těch slovenských, ono jich taky bylo míň, že jo? No. Ale co říkáte, že je teďko takovej slovensko-český, kde slovenská účast je větší? No, to je ten Martin Šulík a to je scénár Mareka Leščáka a Martina Šulíka. A film sa volá po slovensky Muž so zajačími ušami. Po česky sa volá Muž se zajačíma ušima. To je skoro stejný. To je velmi podobné. A to se divím, protože my máme tendenci, nevím, jak to mají Slováci, my máme tendenci to přeložit úplně jinak. Nejlepší vrchol, já myslím, je Breaking Bad anglicky a český Perníkový táta. To je nádherné. Máme tvoři, my se snažíme v tom názvu říct obsah toho filmu asi. Ne? Ano, to... ale veď to je dobré. Mě zase vždycky rozčulovali také ty názvy také, že za každou cenu po anglicky. Já vím, že už ty, čo robí prostě ajťáci a čo robí na počítačoch, že, alebo ty ľudia z reklamných agentur, že mají také názvoslovy, jako že mali jsme tender, hovorím, čo jste mali? No, tak mohlo by se povedať súťaž alebo konkurs, no. Tak trošku ma to rozčuluje. No a pak váš film důležitý je Bába u ledu, že jo? A u ledu to je zajímavý názov. No, jak se dovolá to z ledu, bába z ledu. Bába z ledu. Ale bába u ledu. Já to povím režisérovi, proč to nenazval takto. Možná by já jsem si ještě říkal, doufám, že to je bába u ledu. Ano, že předtím byla z ledu a teď je už u ledu. U ledu. Je to rozdíl, bába u ledu je rozdíl než bába z ledu, to je pravda. To se omlouvám. Alebo bába na ledu. Ne, to je nebý, to je dobrý, ale ano. Bába u ledu to je jako závěrečná. Lebo já jsem stretla, musím vám povedať príhodu z Bratislavské Zlaté piesky, to je fantastické jazero, kam sa chodíme otužovať. A tam už je to také populárne, tento šport, že dokonca som videla jednu pani, ktorá, keď vyšla z tej vody, kde sa teda otužovala a urobila pár temp, lebo to bolo len taká diera vykopaná v lade, tak si sa obliekla si šušťáky, nasadila si korčule, po česky brusle a začala sa potom jazere, keďže bolo zamrznuté, preháňať. Ja som s obdivom na ňu pozeral a hovorím, milá pani, len si to nepopleťte. Nie, že na budúce pôjdete proste s bruslami do tej vody a potom v plavkách budete sa šmýkať na lane. No. A mne sa líbí, vtipná. Jak vy už to říkáte, rovnou u těch slov, kde máte podezření, že by tomu se nemuselo rozumět, tak rovnou to říkáte dvojjazyčně. A já jsem počula, že to se nějako volá, toto, co já robím teraz. Jo. Víte, jako se to volá? Jazykový management. Že já předpokládám, že vy nebudete rozumět slovo korčule, tak povím brusle. No. Je to odporné, už budem hovorit po slovensku. Ne, ne, ale který jsou, ne, a tak oni jsou některý slova, kterým Češi nerozumějí. Moc jich není. Ale vím, že svokra, to jsem já sám žasnul, Petchyně, že jo? A co jsou ale podle vás takové? Ale máme ještě jedno slovo na svokru. A to je na střednom v Slovensku, to je krásné slovo. Teda dvě slova. Svokor a svokra se pově těsť a těstiná. Však je to krásné. Těsť a těstiná. A když tam řeknu svokra, tak mě taky rozumějí, ale... No samozřejmě. Jo, ale oni svokra používají... Je... A na střednom Slovensku okolo Liptovského Mikuláša je těsť a těstí. A je ještě, jaký jsou takovýhle podobný ještě jako je ještě vám poviem, ještě vám poviem také slovo, čo vy nemáte vůbec. Vy nemáte, teda vy nemáte pomenovanie na jeden vzťah. A ten vzťah je rodičia nevesty a rodičia ženicha sú u nás, majú navzájom ten vzťah pomenovaný. A volá sa to svat, on sa volá svat a ona svatka.
Oni jsou navzájem svatouci. A to vy nemáte. To nemáme, ne. No. A ještě nemáte pahrebu. Pahrebu? Ano. Pohřeb, ne? Ne. Ne. Pohřeb je pohřeb. Pahreba je, ale veď vy to viete. Žeravé uhlíky. To už se ale nepoužívá tady vůbec. Jako uhlíky. Vůbec. Uhlíky jako. Uhlík. Žehravé uhlíky. Ale vy máte to, já jsem tu nie. Nie, to je dialekt. Ale je to, používá se to. Já to nie. Já jsem tu nie. Tak kde jste to boli na zájazdě? Kde tak to hovorili? Povedzte ne, tu dědinu. Já jsem říkal, to je jak Němci, jak říkají sloveso na konci. Ano, že? Ano. Půl hodiny říkají o tom rychlíku a na konci řeknou, už odjel. Ano. No, ano, že ano. S tím záporem pracujete. Ale některý to tak hovorí, ano. Tak kde to mohlo být? No, no ale těch slov moc není. Nie. Pár jich je. Já proto taky vždycky říkám, že si neumím představit, že dospělej, u dětí to chápu, tam je to jinak, ale že dospělej Čech nerozumí slovensky, že to je problém jinde. Ne, protože se pořád mluví o tom, že my ztratíme ten smysl pro tu slovenštinu. Já říkám, ale jako on, tam není potřeba žádný smysl. To je tak podobný. Trošku počúvat, ne? No ne, ale tak je to tak podobný, nic podobnějšího není. Samozřejmě. V tom je moja výhoda. No. Proto se můžem pretvarovat za českou herečku občas. A ještě mi řekněte, když jste takhle v Praze, ano. Kam si třeba jdete na jídlo? Mám mnoho inspirací. Máme v naší čtvrti, kde mám prechodné bydlisko, svůj azyl, máme chutné krčmičky, chutné reštaurácie, velmi dobré. Máme, milujem českou kuchyňu, milujem taliansku a mám rada i vietnamsku. Máme tam v tom okolí všeličo. Jo. A to je která Praha? To je Praha Vršovice, Praha 10 Vršovice. Praha 10. Velmi pekná čtvrť. No, to je krásná. Ona se ohromně... Jsme tam jako na dědině, všetci se poznáme, zdravíme se. Jste si jistá, že jsou to Vršovice? No, jsou dost velký Vršovice. Tak ty naše ulice tam. Je to pěkné. No, ale vy, když jdete do restaurace, tak to už jdete do těch, kde vás znají, jo? Kde jste trošku doma. No. Oni vědí, co si ráda dáte. Ani nie, ne? Já jsem taká nenápadná. Jo? A na jídlo jste náročná? Som náročná, nesom vyberavá. Já ocením aj jednoduché dobré jedlo. A viete prečo? No. Protože sama vášnivo rada varím. Opravdu? Ano. To je moja, máte... to je moja psychoterapia, to je moja záľuba, to je moje všetko. Ja keď nemôžem jeden deň variť, tak som nešťastná. Opravdu? Ano. To si vůbec Přesné neumím slovo. Představit. Proč? Vy jste jako jedna moja kolegyňa, která mi neverila. Já jsem raz svojich kolegov pozvala, lebo jsem mala nějakou, nevím, co si jsem mala s nohou a zkoušali jsme teda u nás a já jsem s tou obarlách jsem něco navarila, napiekla a pohostila jsem svojich kolegov a ta moja kolegyňa, volá se Marta, ale priezvisko nepovím, nechcem ju ohovárať, a ona, nie je. To si určitě nerobila, ty hovorím, ale vážně. Nie je to sně. Já si tak vyzerám, že nevarím. Ne? No ne, tak ale jí asi... Působím takým dojmom. Ne, ale jí asi zaráželo, že chodíte v oberlích a ještě vaříte. No ano, prečo ne? Protože já Varit znám... se dá i na vozíčku. Já znám některý, kteří jsou v úplně fyzické kondici, jo. A nic. Chodějí kolem sporáků v rychlým dobrým tempu. Nic, a další věc je... já to milujem, A vy si to dáte opravdu jako, že vám to dělá dobře, velmi, i kdybyste vařila jen tak pro nic za nic? Samozřejmě. A i z ničoho. Já varím rada i z ničoho. Vy vaříte z ničeho? Ano, protože aj keď doma nič nie je, skoro nič, tak vždycky se dá něco vytýzlit. To byste u nás mohla vařit denně. Pozvíte ma a nie je žiadny problém. To projednáme... Určitě to budu mít v paměti, protože vařit z ničeho a z radostí, to je vaše. To jsem vám navařil já. Zuzana Kronerová.